Simpsonovi už několikrát předpověděli budoucnost, ale v dnešním případě to může být trochu jinak. Podíváme se totiž na jeden krátký úsek, o kterém fanoušci tvrdí, že je to další předpověď budoucnosti. Zdravím všechny, moje jméno Jarda a dnes si společně ukážeme, jak Simpsonovi předpověděli nebo nepředpověděli Coffin Dance meme. To je věc, o který totiž tak trochu budeme polemizovat v dnešním videu. Budu rád, když dáte like a hlavně když dáte odběr, protože 90% lidí, co se na mě kouká nebo koukalo, mi ten odběr ještě nedalo. Takže kdybych asi teď mohl být, kdybyste dali všichni odběr, co? Nezapomeňte video sdílet nějakým vašim kamarádům, kteří sledují Simpsonovi a mohlo by je toto video zajímat. Já to nebudu kecávat a pojďme se spolu kouknout na ten úsek. Na začátek je důležité říct, že jsem nemohl najít originální snímek a toto jsem našel na YouTube už s přidanou hudbou z toho mýmu. To jenom tak na začátek, abyste věděli. No a teď si jdeme říct, co tohle může znamenat a proč si diváci myslí, že je toto další předpověď od Matta Groeninga. Začneme prvním takovým detailem. Postavy v seriálu Simpsonovi, co jdou s tou rakví, s ní netancují. To je ta první věc, které si rovnou na první pohled můžeme všimnout, a je odlišná od toho mýmu. Ale všichni se tam usmívají, což je na pohřbe Hogane, řekněme, dost dlouholetým zvykem. Teďka tenhle shoutout patří Vizorimu, bez kterého bych pravděpodobně vůbec ani nevěděl, co má to tancování s rakví vůbec znamenat. Odkaz na jeho video, kde to podrobně vysvětluje, máte dole v popisku. No a jdeme si to dál shrnout. Máme tady tři možnosti. Buď to Matt Groening skutečně zase předpověděl budoucnost, nebo to má být odkaz na Ghanu a jejich kulturu, a nebo to není ani jedno a je to jenom obyčejný joke. Za prvé, proč by to mohla být předpověď? Předpověď by to mohla být z toho důvodu, že všichni se usmívají a hrajou si nějakou veselou hudbu, což je typický pro ten mým a celkově i pro tu tradici v Ghaně. Za druhé, odkaz na Ghanu by to mohl být z toho důvodu, že Matt Groening jednou při rozhovoru uvedl, že jeho cílem s tímto seriálem je urazit za celou dobu jeho vytváření a vysílání každou existující zemi na světě. Tím pádem tohle může být právě ten výsměch Ghaně kvůli jejím netypickým pohřbům, které jsou opravdu hodně odlišní od pohřbů prakticky kdekoliv jinde na světě. No a do třetice všeho dobrého, to může být ten joke. A to takový joke, který nemá nic předpovídat ani si dělat srandu z Ghany. To je ale věc, o který se toho asi už moc nedozvíme. A tak nám velkou neznámou zůstávají tyhle ty tři možnosti. Díky za zhlédnutí, budu moc rád, když dáte like, taky když zanecháte komentář, dáte odběr na můj kanál, a nebo budete video posílat všem svým kamarádům. Loučím se s vámi a zatím čus.